Dokážeš si představit obří závod na duze? Ne? Protože dneska tu máme duhový lucky bloky, obří duhová spirála, duhová dálnice a výskoky až do nebe. A věř mi, bude to fakt bombový. V tom případě nezapomeň dát like a odběr a teď už se jenom pohodlně usaď a sleduj, kdo to z nás vyhraje. Tenhle ten závod bude family friendly, teda alespoň já doufám podle toho, co jsem tam četl, že dneska by to mělo být prej v duze. Takže by to mělo fakt být family friendly, doufám. Jo. Sure. Nás to pro. Tak určitě. Jdeme se do toho rovnou vrhnout, pojďme se tam rovnou portnout, protože, ty kráso. Jako, musím říct, že se mi hrozně líbí tady to, jak je to dělaný, jakoby ten přechod, že vlastně ty musíš, já jsem teda... Co se stalo? To naletíš dolů, že ne? Nebo! Chcípám. Mně se hrozně líbí tady tohleto, jak ty máš právě ten přechod, že vlastně já jsem tý červený, tak musíš až tady takhle na druhou stranu. A vlastně si vyměníme kompletně strany a takhle celý až do kolečka. Mm-hmm. No nic, pojďme se do toho vrhnout. Já si myslím, že tyhle ty klasický Rainbow Lucky bloky všichni známe, ty jsou taky jako si nejnormálnější, že uvidíme. Počkej, já jsem to takhle vedle Martina, jo? Nebo máš modrou? Já se vás zelenou. Já si pořád zemřel, říkám. OK, tak jdeme se to vrhnout a jdem na to, takže 3, 2, 1 a jdem na to! Martine, proč jsi do toho nespadl, prosím tě? Protože můžu. Jak je... hoši, otočte se, prosím vás. Co? Yeah. Kde já? Máš krásnou sochu. Jako, najednou zničil... Co? No? Ježiši. Socha! Pane bože. Má palece krásnou sochu. Takže jsem první umřel zase, že jo, děkuju. Klasika. Normální tohle to už. Jablka, děkuji. Jako hlavní je pro mě, aspoň teda to, že teda jakoby furt mám cestu, jo, nahoře, jo, takže... Vám to může být úplně kompletně jedno, že se to tady odbouh, že jo, úplně, jo, úplně. No, přesně tak. Nice. Bublo. Ježiši Kriste, co je? Bublo, prosím. Co je? Prosím. Je, co jsem udělal? Ty gásni všude. No a co já s tím? Já myslel, že se tady dal ty. Proč jsem na spawnu? Já nevím. Ale jako, co se děje? Na spawnu. Ne. Je, hele, můj villager. Tady s villagerem, kámo, kdo tady spavnul, kámo? Jak je to možný? Jak to, že jsou pryč? No, teď ty zprosil o to, ne? Aha, takhle, a já že... Ježiši! Tak dobrý, já už mám checkpoint. A já že no. Právě jako, co se sakra děje. A já umřel kvůli tomu kreténovi, který to spavnul. Já to nespavnul, ale kdo to vůbec spavnul? To mám vědět. Jsem právě myslel jeden z vás, že to spavnul. Dobře, takže já mám úplně milionový jump boost, skvělý, děkuju. Wow, co to sakra jako reálně je, okej. Okay. Aha, staklý prasata na sobě, úžasný. Ne, a prosím vás, co tady dělá ten vidr? Jak já to mám vědět? Já radši asi chcípnu, protože tenhle ten jumpus je fakt na prd. No, jako ten obří vidr, počkej, najednou tady no, není. Já, what the já f? To viděl. Ne, počkej, my dáme zatím? Ne. Kde je? Nemám shina. Boha, získal jsem docela zajímavou věcičku, děkuju. Martine, ty tady máš villagera. No, ne. Cože, jak ses dostal nakonec tak rychle zase? A pak dorašuje. Jo, počkej. Já tady mám pár neotevřených, takže... Okej. Okay. Až teď jsem dojel. Ne, dobrý, skvělý. Já jsem zase umřel, takže v pohodě, jako nikam nespěchám, ne. No, teď nikdo nikam nespěchá. Ani nevím, kde ty seš ty, kde bublo? Já už jsem skoro u konce asi. Ty debil! Prej asi ne, jsem se šel. Vocas. Prej asi ne, schválně co z tohohle. Ty! Ne. Můžeš mě, proč jsem tady? Já nevím. Co? Co se sakra děje? Já nevím. Nemám nejmenší tušení. Proč Martin umírá? Proč já zase padám dolů? Protože můžu, mám poison. Co se děje? Který blbec! Já jsem jak ale, si tam... Ale jinak, když už jsem to dokončil a mám zničený ty všechny bloky, ale musel jsem je zničit až potom jsem toto, tak asi v pohodě, ne? Jo, v pohodě. Jako, vlastně jsi to stihl i v tom termínu, no, v tom čase, když jako by v podstatě si to... Co to sakra? Kdybych nemůžel kvůli tomu debilovi, co spavnul tý nevruk z gásty. Já jsem si tady spavnul farmu, v pohodě, jo, cajku. Kamo? Já nevím. Ježiš. Co je? Oši, mám tady boba asi nejspíš, nebo já nevím, co to sakra je. Tak se ho užij. Ale ten obří bobr. Teda bobr, jaký bobr?
To je obří bobr. Jaký? O žádným bobrovi nevím. To je odsaz. Jdu si tady tudy, aha, okej. Hoši, jak se tam prosím vás dostat? Co, kam? No, k tomu bloku. Co to je tohle? Ne. Pomalu. Ne! Okej, takže kill. Jo, a tady už nejsou jako bloky, jo. A počkej, nejsou, pomůžu, no. Ty jsi to ještě nedodělal, nebo jak? Já už jsem to dodělal teď. Já musím zase... Jenom tady nebyly bloky a to mně právě přijde divný. Co to je sakra nahoře, Martine? To je nějaký altánek. Okej. Okay. Martinův altánek. No, ale víš, co mi přijde divný, protože já jsem tady neměl absolutně žádný rainbow, ty. A tamhle koukej právě, že jsou ty bloky ještě, že jo? Jakože ty lucky. Já jsem tady neměl nic, takže to musel někdo odbouchnout. Já jsem to asi odbouchl. Je to možné. Jinak proč byl tady ty efekty furt? Já nevím. Jaký efekty? Okej, pojď, zjiš to. Děkuju, ty krás. Ne, zase. Hele, není to náhodou tím, že máš v ruce třeba tu sekírku nebo něco? To není, počkej. A jaký máš efekty na sebe, nebo jaký že, special? Ne, že mě to furt jako zabíjí. Jo takhle, aha, tož to... Kurňa, můžu přestat už padat, boha. Proč tam jsou nějaký ultimátní rychlý bloky furt? A já už vím proč. Já jsem měl u sebe nějaký orby. Aha. Tak jo. A teď, ani to nepomůže. Ale pomohlo. Čas na spektátora. Sakra, ne, jen to ne. Hele, ani nemusíte sem ve finále taky. Pěkně. Checkpoint, děkuju. No, to bylo velmi těžký, teda ne, že ne, já teda vůbec žádný, vůbec žádný armor třeba nemám. Nevím, jak vy. To mě mrzí. Já něco na máte, štěstí. Jo. Samozřejmě, jenom ale to nevím, to co dělat tohle. Se mi teda nelíbí teda, no. Ale, okej, tohoto teda se využije, tyhle ty dvě věcičky, ty vypadají velmi dobře, takže to se mi líbí. Takže to si sem takhle hezky dám, příprava hezky. A jinak ty orby, Martine, jak taky si o tom mluvil, tak já mám taky dva orby. Mám X-ray orb, což je z Night Vision, a Jumping orb, takže mám Jump Boost 2. No, já tady mám trošičku více těch orbů. Jich máš víc, jo. Golden Apple. 7. Co? Aha, dobře, takže asi víme, kdo vyhraje. Co? Jo, no. Připravte si všechny věcičky a můžeme se o to vrhnout. Tak se jdeme o to vrhnout. Tohle to bude vtipný, no. Jedinej bez armoru, bez ničeho, takže jsem v hajzlu. Martine, je ti jasný plán. Ne! Nic takovýho. Jdeme se o to vrhnout. 3, 2, 1 a jdem na to! Schválně, kdo to tentokrát prohraje hned jako první, no? Už to úplně, no. To bylo úplně totálně jasný. Vážně na jeden hit? To si děláš srandu ze mě, ne? Můžeš mi vysvětlit, co to kurde je? Kámo, co to máš za nůž? Co to máš za nůž? Mám nůž, který má 21,25 attack damage. Je použitelný pouze na 10 hitů a má Sharp test 5, Spite jedničku, Bane of Atropos 5. Můžeš mi vysvětlit, proč vždycky tenhle debil dostane to nejlepší? Já to taky nechápu. A ještě mám orby, který mi dávají Speed 2, Haste 2, Strength Regeneration Resistance, Paresness 2 a Water Briefing 2. To si děláš srandu, ne? Dobrý. A ještě mám tohleto. Co to je? Když tak mám růžovou exku. Vážně máš růžovou sekeru. Která má 10 damage. A tak damage. Ši. Ko dobrý, no. Dobrý, já jsem se spoučil ten Lucky Sword. Takže teď je to myslím, že jasný. Dnešní závod byl fakt jakože jednoduchej a rychlej a prostě, no bylo to vidět, že prostě Martin má dneska předvahu, to je fakt skvělý, že? Takže takový to bublo, rovnou mu to přenecháme, ne? Já, vem si to, já, prosím tě, dej si to tam sám. Fuj! Dobře, dej. Co se to dotknu? Jaký fuj? Ne, co? Nevíc, jste hrozný boha. Dobrý, tak dej to tam, Martine, dej tam ty svoje hlavy. A jo, to byl vám tenhle tam přesně. Boom. Pěkně, no jako, Bubula mám takový dojem, že asi prohrávám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, já jsem s Martinem na stejno. Cože? A teď já jenom. Ty jedinej prohráváš. A já jenom chtěl říct, a proč jsi jako nepočítal mě? Počkej, to myslíš ty tři hlavy tady. Ticho! No, vidím to jednoduše, tady to dneska ukončíme, doufám, se vám videí kolíbilo, bylo to dneska takový trošičku rychlejší, protože ten závod byl celkem krátkej, ale tak nevadí. A příště se ale máte na co těšit, bude to trošičku delší. Přesně tak. Teď bez voice smyslu. No, uvidíme se příště, zatím čus. Čus. Ahoj.